Vedle mě stojí Martin Cízlar ze společnosti Dream Cars. Ahoj Martine. Ahoj. Já mám na tebe takový malý dotaz. Chtěl bych se o tebe půjčit teďko na ten krásný den nějaký pěkný kabriolet. Co bys mi doporučil? Dneska Mercedes. Dobře, ale já jsem myslel něco extra. Mercedes. Dobrá, ale něco jako Lambo nebo Ferrari nebo něco takového by tam nebylo? Mercedes. Ale proč, prosím tě, zrovna Mercedes? No tak za prvý je to jeden ze 100 kusů, který se vůbec vyrobil, takže velká rarita, za druhý má to téměř 600 koní a za třetí užiješ si větší zrychlení než Lamborghini. Když mi tohle Martin řekl, já myslel, že dostanu infarkt, protože tohle může být jedině. Sakra, je to on. CLKčko v DTMku. Tak tohle je opravdová pecka. Víte, co to je? Tohle je Mercedes-Benz CLK DTM AMG Cabrio. Nejrychlejší čtyřmístný kabriolet na světě. Tohle auto je unikát po všech směrech. Vezměte si třeba tenhle motor. Má sice vizitku AMG, ale taky DTM. Takže jsou tu nové písty, pojnice, klikovka, ventily, prostě všechno. Ve výsledku to znamená, že motor má výkon 582 koní a točivý moment 800 Nm. A to všechno jde pěkně jen na zadní kola. Ale protože tohle je opravdu hodně splašené stádo kobyl, i podvozek musí být lepší než u standardního AMG. Takže například vzadu jsou nová kovaná ramena, všechny tlumiče mají nastavení a zadní diferák má omezenou svornost. Ve výsledku to znamená, že tohle auto může jet až 300, protože dál už ho nepustí elektronika. A zrychlení z 0 na 100, to je fantastický. Je za 4 sekundy. Jasně, s tímhle autem do světa módy asi neprorazíte, ale tohle je auto pro fajnšmekry. A právě oni vědí, že je rychlejší, alespoň ve zrychlení, než Lamborghini Gallardo a i v maximální rychlosti, kdyby nemělo omezovat ho trumfne. A taky cena je o kousek jinde. V době, kdy se tyhle auta vyráběly, bylo to auto za mnou o polovinu dražší než Lambo. Tohle je opravdu neuvěřitelné auto. Představte si, že zvládne v zatáčce přetížení 1,35 G. A když točím 5000 otáček a pořádně na to šlápnu, tak mám pocit, že mi to trhá vnitřní orgány.